Takže co je liberální demokracie? Liberální demokracie, jak to oni myslí, jak globalisté užívají tento pojem, znamená proces, kterým jsou suverénní jedinci osvobozeni od tradičních způsobů života. Toto je naprostý klíč jejich chápání i našemu pochopení toho, jak globalisté přemýšlí. Liberální demokracie je nástroj, kterým jsou suverénní jedinci osvobozeni od tradičních způsobů života. Víte, tradiční společnosti věří, že každý člověk se rodí do světa morálních povinností. Máme povinnost přizpůsobit naše životy do souladného stavu s božím smyslem a účelem obsaženém ve světě okolo nás. Globalistické sekulární společnosti redukují člověka na naprosto suverénního jedince, který nemá žádné morální povinnosti kromě těch, které si pro sebe vybere. A tak globalistické sekulární společnosti mají sklon být velmi nepřátelské vůči tradicím. Protože tradiční pojetí náboženství, pohlaví, manželství a sexuality jsou považovány za nadměrně utlačovatelské, netolerantní a nespravedlivé. A prvotním prostředkem, kterým se člověk osvobozuje od takového tlaku tradicí, je skrze liberální demokracii. Takže jak se tedy liberální demokracie projevuje? To nás přivádí k druhému přívlastku, a to k svobodě projevu. Svobodnému projevu. Liberální demokracie se uplatňují skrze svobodný projev. Co to znamená? Zní to dobře, že? My všichni chceme mít svobodu vyjádřit se. No, jak tomu globalisté rozumí, je, že svobodný projev je pluralistická představa, že všechny názorové systémy mají stejnou hodnotu. Poslouchejte dobře. Všechny systémy mají stejnou hodnotu. Takže když prosazují a zasazují se o svobodu projevu, tak co tím myslí je to, že nezápadní kultury mají naprosto stejnou hodnotu jako západní kultura. Islámská víra má naprosto stejnou hodnotu jako křesťanství. Minarety mešit mají naprosto stejnou hodnotu v sídelní krajině jako zvonice kostelů. Homosexualita má naprosto stejnou hodnotu jako heterosexualita. Potrat má stejnou hodnotu jako donošení dítěte. Pokud si myslím, že jsem žena, má to naprosto stejnou hodnotu, jako když bych si myslel, že jsem muž. Toto je svobodný projev. Představa, že všechny hodnoty jsou v podstatě relativní. Že neexistuje žádný hodnotový systém hodnotnější než jakýkoliv jiný hodnotový systém. Samozřejmě, žádná společnost nemůže takto žít. Křesťanské společnosti nepovažují mešity za naprosto stejně legitimní architektonický prvek ve své sídelní krajině, jako jsou kostely a naopak samozřejmě. Žádný evropský občan nevěří, že migranti ze Středního východu mají naprosto stejné právo na jejich zemi jako oni, občané daného národa. Nevěří, že stejnopohlavní manželství je naprosto stejně legitimní jako tradiční manželství. Nevěří, že nezápadní kultury jsou naprosto stejně hodnotné jako západní kultury a tak dále a tak dále. A to nás vede ke třetí oblasti úsilí Sorosova impéria, které nazývají občanská práva. Víte, většina obyvatelstva nevěří, že hodnoty jsou relativní, takže co s tím globalisté budou dělat? Jak globalisté zajistí, že liberální demokracie mohou úspěšně překonat utlačovatelské tradice, které ve společnosti panují? Co musí globalisté udělat, když čelí obyvatelstvu, které odmítá vidět všechny způsoby života, všechna náboženství, všechny systémy, všechny zvyky a tradice jako rovnocenné? No a zde nastupují občanská práva. Zde elitářští globalisté do toho vstoupí a začnou udělovat zvláštní právní postavení skupinám, o kterých tvrdí, že jsou diskriminovány. Zde do toho vstoupí a začnou zavádět to, co se technicky v literatuře nazývá jako zrovnoprávňující opatření. Zrovnoprávňující opatření je globalisty podnícená myšlenka, která v podstatě předefinovává stát, vládu, jako velkého osvoboditele, zrovnoprávňovatele jednotlivců a skupin od tradičních společenských řádů, které jsou nyní považovány za utlačovatelské a diskriminační. A jsou utlačovatelské a diskriminační přesně proto, že mají tu drzost věřit,
že jejich zvyky a tradice, náboženství a způsob života jsou oprávnější než ty, které zastávají menšinové populace. Takže je to vlastně úkol spravedlivé vlády, aby poskytovala přednostní zacházení a zvláštní postavení menšinovým skupinám, nyní považovaným za utlačené nebo vyloučené. A tady je klíč. Na úkor historických a kulturních zvyků a tradicí daného národa. Tak se to děje vždy a vždy se to bude dít. To je přesně to, co tvrdil Viktor Orbán. Orbán toto tvrdil soustavně během minulé volební kampaně, že v okamžiku, kdy otevřete svoji společnost všem zvykům, kulturám a náboženství ve jménu demokracie, svobody projevu a občanských práv, pak nezbytně cizí zvyky, kultury a náboženství budou prosazovat přednostní postavení nad historicky utvářenými znaky identity daného národa. Protože tyto historicky utvářené znaky identity jsou teď pokládány za utlačovatelské a vylučující, budou se muset změnit, budou se muset ohnout a přizpůsobit zrovnoprávňujícím normám, aby odpovídaly globalistické vizi demokracie a občanských práv. Menšinové postavení získá vždycky přednostní postavení v jakékoliv globalistické společnosti a zdání rovnosti se naprosto vytrácí. Tak to je to, co se míní demokracií, svobodou projevu a občanskými právy. Ale jak Orbán poukázal, Maďarsko a obyvatelstvo v celé Evropě postupně chápe, že toto globalistické předefinování společnosti jednoduše nahrazuje jeden soubor kulturních absolutních pravd, tradičních pravd, jiným souborem absolutních pravd. Například, pokud jde o George Sorose, ten dovoluje zničit všechny tradice a zvyky s výjimkou tradic a zvyků liberální demokracie. To je nová, obecně závazná norma. Nemůžete se z toho vymanit. Můžete mít svobodu projevu, pokud tato svoboda projevu neurazí nově chráněnou politickou třídu. Pokud byste to udělali, potom vy sami budete slovně kamenováni. Budete nazýváni fanatiky, homofoby a nenávistníky. A pak se můžete dostat před soud, protože ano, uhodli jste. Občanská práva. Občanská práva umožňují chráněným menšinám, aby vám vnutili svoji vůli. A tak se můžete dostat před soud nebo být vyhozeni z práce, pokud odmítnete někoho nazývat jeho genderovým zájmenem, nebo jste kulturně necitliví, nebo cokoliv jiného. Vidíte, nebyli jsme osvobozeni od ničeho. Ve skutečnosti sekulární liberální globalismus není nic víc než kulturně imperialisticko-totalitní, absolutistický politický a ekonomický systém, s kterým stále více světového obyvatelstva nechce mít vůbec nic společného. A to je důvod, proč Viktor Orbán drtivě zvítězil. To je, proč George Soros, princ globalistů, je na ústupu. A to je, proč Maďarsko a maďarská kultura budou vzkvétat i v dalších generacích.